A jedem. Ne, dobrý, dobrý, ale... A jedem. Jo, Clint, ty vole, to je největší drsňák. Clint Eastwood a Sylvester Stallone. Ty dají všem přes držku, úplně. Co? Gabe, vole, jsi Gabe, vole, a on zvedne helikoptéru, vole. I to je na jednak, každopádně. Gabe. A tohle je zase něco, řekněte mi, paní Košťálová, jak se cítíte po tom tabáku? Je to pěkně odporný, ale to je docela v pohodě. Jsi Košťálová, nevím? Ale jo, ale prý docela v pohodě. Ha ha ha.